překvapení. Tady bude překvapení. A co to je za překvapení? Takže to je překvapení. Proslov ode mě. Viktorovi už je 30 let. A to je nejvyšší čas, aby někdo udělal ten počin, který právě ukáže hosteska a hostes. Co to je za počin? To jsem já. To je kompilace vykácení. Ty jo, to teda aspoň je to tam napsaný, já nevím, jestli jsou tady krásné moje fotky. Co kdyby už ty další kapely nehrály a pustili jsme jim tady ty CD? Jsme taky navrhovali. Normálně Univerzál Pardubice FC1KKS, Kalkata Band Zlá hodina. To ani sám už neznám, že jsem složil a oni to hrajou. Nejlepší je špičková kultura. Mad Diesel Ladislav Podměšil, to jsou tady pravda. A co mě zaujalo je Mast Punk Tomý Hezký. No tam jsou úplně strašně krásné věci a moje fotky. Ještě to otevřu. No to já jsem, vyjo, ježišmána, Viktor je všechno nejlepší k tvým kulatým narozeninám ti přejí hudebníci a hudebnice ze spřátelených kapel, ať ti to dále hraje i právničí a vyšlapuje i po třicíce, se máš vykácení. Vy jste strašní blbci, to je krásný. Třeba ji nahraju. Nemám na to autorský práva, ale já je získám a zkusím to třeba dát někam v ostatním dispozici potom. A ta fotka, no, prostě teď bude 20 Memories of You, já si jdu poplakat dojetím. Bravo.